Dobrý den, tak od toho uveřejněného videa uplynul nějaký čas, takže jsem si řekl, že teda zkusím sebrat všechny tak nějak ty nejdůležitější, jak to říct, ty nejdůležitější body a zkusím o nich trošku víc mluvit a možná vyjasnit některé věci. Vzniklo z toho jako několik rozhovorů, několik různých jako novinových článků a takhle podobně. Nicméně asi tohle je ten kanál, na kterém jste to našli jako první, takže to snad jako osloví ne nejvíce lidí nutně, ale asi bylo dobré, abych se k tomu já sám teda vyjádřil a přestal nechávat tady tuhle iniciativu jiným různým spekulacím a takhle podobně. Takže já začnu úplně první a to je článek na Manipulatoři.cz, kde pan Cemper promptně napsal článek a já ho teda s dovolením přečtu a zkusíme se o tom pobavit. Takže na internetu se virálně začíná šířit video Jana Šafaříka, který vypráví o svých zážitcích z Ukrajiny. Video nese název Drahá Ukrajino, musíme si promluvit a má přes 100 000 zhlédnutí. To bylo tehda, já věřím, že dneska je to 470-480 000. Tak. Šafařík ve videu se obouvá do ukrajinské armády, která je údajně nevycvičená a plná korupce. Nevycvičená a plná korupce. Já nutně neřekl, že armáda je plná korupce, protože k tomu se vyjádřit nemůžu. Jelikož korupci v tom klasickém slova smyslu jsem nezažil, nepozoroval. Takže to, co já o ní rozhodně slyším a od toho, co to video vlastně vyšlo, tak jsem mluvil se spoustou lidí, zejména s lidmi, kteří třeba tam vozí humanitární pomoc a o korupci, jak v armádě, tak na Ukrajině obecně, slyším velmi. Nicméně já se ke korupci vyjádřit nemůžu, protože jsem ji v tom klasickém slova smyslu nezažil. V tom klasickém slova smyslu myslím, že vykážeme benzín a prodáme ho bokem. Takhle tu klasickou korupci. Nic takového jsem nepozoroval, takže a nemyslím si ani, že jsem něco takového řekl v tom videu. Tak a že je ukrajinská armáda nevycvičená, tak ano, pod to bych se podepsal, s tím rozhodně minimálně z toho, a já jsem i v tom samotném videu jsem řekl, že to, co říkám, je krátký výsek jednoho člověka a já rozhodně jsem otevřený tomu, že to tak nemusí být všude. Nicméně z toho, co jsem já viděl, to byly 3 jednotky, tak zcela jistě a minimálně 2 z nich byly absolutně nevycvičené. Jedna, která čítala 570 lidí, byla zcela zjevně necvičená minimálně celého toho půl roku, kteří jakmile existují, toho půl roku, tak dostanou 14denní kurz a od té doby ty zbraně nepoužili. Nebo téměř nepoužili, jestli s nima vystřelili třeba 2krát nebo něco takového. To bylo zcela evidentní a jakýkoliv člověk, který alespoň trochu ví, respektive to pozná kterýkoliv člověk, protože skill, tu schopnost zacházení se zbraněma a různě třeba pohyb, komunikace a takhle podobně, to nemůžete nafingovat, to nejde. Lidi poznají, že to nefunguje. Lidi nevědí, jak to má vypadat dobře, ale poznají, když to děláte špatně. Tím spíš, když se na ně dívá někdo jako já, který učí lidi střílet, zacházet se zbraněma, tady tyhle věci posledních 7-8 let. Takže zcela jistě ty jednotky, ve kterých jsem byl já, byly zcela jistě necvičené celého půl roku. Odkud pramení vlastně ta největší frustrace, která vlastně potom navazuje na ty prostředky, které jsou tam utápěný, protože když si vezmeme třeba tu jednotku, jednu z těch jednotek, který jsme cvičili, to je 570 lidí, protože nejsou v tom rozporovaném území, tak dostávají výplatu 44 000 měsíčně, to je 25 milionů jenom v nákladech a nepočítám vůbec důstojníky, kteří dostávají více a takhle podobně. Takže je vidět, že za toho půl roku nic nedělali, takže 25 milionů krát 6 je kolik? 150 milionů? 150 milionů hřiven. Minimálně jenom tady v tomhle nákladu nepočítáme ubytování, jídlo, nic takového, nepočítáme vyšší odměnu důstojníkům a takhle podobně. Takže to je zdroj vlastně celé mojí frustrace, nebo velké části mojí frustrace. Takže zcela jistě netrénovaná. Trénovaná být může, jenom tam prostě chybí to vedení a velení, které by tady tuhle složku zorganizovalo. Tenhle nejnákladnější prvek, což jsou lidský zdroje. Tak. Následně hovoří o údajných obrovských ztrátách ukrajinské armády a o tom, že ruská armáda má prý na bitevním poli převahu. Zase to je takový jako... nemyslím si, že jsem řekl, že by ruská armáda měla na bitevním poli převahu.
Nevím, odkud to pan Sandper z toho videa bere a nic takového věřím já, že jsem neřekl. Tak a u obrovských ztrátách, ano, to jsem řekl. To je zase taková, jako, já nevím, jestli to dělá tady ten člověk schválně, že půlku té věty napíše, že to je to, co jsem skutečně řekl, a pak napíše něco, co jsem neřekl, a co se on možná jenom domnívá, že jsem třeba jako nějak chtěl naznačit, nebo tak. Zvláštní. Zvláštní žurnalistický počin. Jsem vždycky totiž věřil v to, že jako novinář, jako žurnalista, já nevím, jestli to je vlastně tady tenhle člověk, tak musím vlastně říct, reportovat ty fakta, a jak už s těmi fakty lidi naloží, je potom na nich. Tady je takový, to přijde takový, jak to říct, subjektivní. Tak. Ke konci videa hovoří o tom, že armáda Ruské federace je na tom tak dobře, že hrozí i střet se zeměmi NATO, včetně České republiky, a nabízí své produkty. Šafařík totiž obchoduje s vojenským vybavením a instruuje, jak se zbraněmi zacházet. No, já jsem neřekl, že jakoby, a určitě jsem neřekl v tom videu, že Ruská federace nebo armáda Ruské federace je na tom tak dobře, že hrozí střet s armádami NATO. To jsem nutně nicméně jsem řekl, že jsem pozoroval na sociálních médiích obrovskou válkychtivost, kterou považuji rozhodně za něco, čeho se obávat. Já myslím validní argument. Jestli má nebo nemá Ruská federace schopnost vést válku se zeměmi NATO, k tomu jsem se nevyjadřoval, protože to nevím. Minimálně, ale budu vnímat ten risk toho, že tady takovýhle střet možný je. Myslím, že by bylo minimálně jako krátkozraké to prostě celý uzavřít a říct, že to možné není. Já minimálně podnikám v tom oboru, kdy se připravujeme na tu možnost, že to možné je, na tu situaci, že to možné je. No a když se to nestane, tak super. Nicméně nic takového jako jsem nenaznačil, že by ruská armáda měla dostatečně sílu na to přemoct armádu evropskou, protože o tom nic nevím. Tak. Šafaří, jo, to už jsem četl. Tak. Kontaktovali jsme proto ukrajinskou ambasádu v České republice a projekt Stop Fake, kteří se teda vyjadřují, že je pravda, že Jan Šafařík asi 6 týdnů pobýval na území Ukrajiny. Děkuju, tak alespoň tohle mám potvrzený. Tak. Je silně nepravděpodobné, že by za tuto dobu stihl projet tolik úseků fronty, jak vypráví ve videu. A to je nesmysl, to je úplný nesmysl z jedné stránky, a to, že bych to jakoby nestihl čistě fyzicky, geograficky. Ukrajina není tak velká, abych ji za 6 týdnů nestihl projet, jako tady tyhle místa i klidně 3krát. Takže čistě geograficky by tady tenhle argument byl nesmysl. A já se teďka můžu domnívat automaticky, že ten, kdo se k tomu vyjadřuje, je úplný debil. Jenže to by bylo poněkud krátkozraký a já budu předpokládat, že ten člověk jako žádný debil není. Takže jak někdo může dojít k takhle nesmyslnému argumentu, vlastně, že bych to nemohl stihnout za 6 týdnů projet. Protože já nedokážu přemýšlet nad tím, abych to nemohl stihnout. No, ale je to možné za podmínky, že ten člověk, který se k tomu vyjadřuje a pracuje s tou informací nebo s tou domněnkou, že jsem podepsal vojenský kontrakt a že jsem byl oficiálně součástí ukrajinské armády. A v tu chvíli bych skutečně, abych mohl být někde převelen, tak bych musel projít celý administrativní kolečko, kdy mě jeden vedoucí prostě pustí, druhý mě zase přijme a takhle podobně. No a protože jsme přesně tady tenhle problém jsme řešili s klukama v Doněcku, kteří byli snaživí a chtěli být v jednotce, kde můžou být k užitku, místo toho, aby byli pořád brždění těma flakačema, se kterými tam bohužel jako byli uzavření. Takže jsme to řešili a tady tohle převelení bude trvat minimálně 3 měsíce. Takže pokud tenhle člověk pracuje s tou myšlenkou, že jsem byl oficiálně součástí ukrajinské armády, tak by to skutečně možné nebylo. Ukrajinská armáda není tak efektivní, aby dokázala převelet jednoho člověka během 6 týdnů na 3 místa. Prostě takhle to je. A netrofnu si říct, minimálně z toho, co jsme se bavili právě s těma klukama. Takže já se nebudu zlobit na toho člověka, že tady měl tuhle domněnku, nicméně to vychází z nepravdivé informace. Já předpokládám, že se domníval, že tam byl podepsaný kontrakt, což nebyl. Takže to je argument lichý.
Tak, dál teda pokračuje. Zároveň chceme upozornit, že řadový voják nemá žádné informace o obětech na jedné či druhé straně konfliktu. Tyto informace má jen generální štáb, kterému jsou informace o ztrátách hlášeny. To je taky velmi jako lichý argument a to je lichý argument, ať se na to jako dívám tak nějak z kterékoliv strany, protože není vůbec náročný zjistit, kolik těch lidí vlastně tam umřelo. Protože když mluvíte s člověkem, který řekne, že jich prostě do té ofenzivy šlo 112 a vrátilo se jich 17, tak je jednoduchý to počítat. Když mluvíte s dalším člověkem, který říká, že jich bylo 23 a teď už jsou 3, to je taky jednoduchý počítat. Když mluvíte s dalším člověkem, který teda jako mimo jiné řekne, že jsem debil a že nemám pravdu, ale mimo dalšíma informacema se mi zmíní, že jich bylo 300 a vrátilo se jich 50, tak to taky není těžký dopočítat. Nepotřebuji mít generální štáb a informace od generálního štábu, abych dokázal tady tyhle jako jednotlivé věci si dát trošku dohromady a trošku jako se z nich udělat nějaký závěr. Když mluvíte s medikama, který tam cvičíte, co vlastně jako mají, nemají, a co cvičí, kolik jich tam je a kolik lidí potřebují a nakonec jak se vlastně celý k tomu postavili organizačně, když měli možnost sehnat další lidi. No prostě bolest. Takže skutečně není, tak z mojí pozice není skutečně možné se podepsat pod to, že ukrajinská armáda má opravdu 80% ztrátovost ve všech ofenzivách. To samozřejmě možný není, já to říct nemůžu s absolutní jistotou. Nicméně, z toho, co jsem vypozoroval, z toho, co jsem slyšel, z toho, co jsem viděl, a mi to přijde jako validní ne argument, ale situace. Tohle si rozhodně dokážu představit, že ta ztrátovost je klidně kolem 80%. S tím tréninkem, který jsem viděl, a s tím velením, které jsem viděl, s tou organizací, kterou jsem viděl. Tak. A také jako instruktor bojující za Ukrajinu, já jsem nebojoval za Ukrajinu, a nemohl mít přesné informace o vybavení protivníka nebo o původu vojáků Ruské federace. Tak, já jsem nebojoval za Ukrajinu. To bylo jako třeba, a to je třeba říct. A já kamkoliv jedu za sebe. Mně je Ukrajina nebo Rusko úplně jako fuk, aby byl slušnej. A mě zajímají ty lidi. A je mi úplně jedno, jakou má vlajku, a v jaký zemi se narodil a v jakých uměle vytvořených hranicích jako, prostě ten člověk jako vzniknul. A je mi to skutečně jedno. A pro mě je důležité, jestli se ke mně jakýkoliv člověk chová s respektem a jestli se můžeme nějak racionálně domluvit a je nějak jako emocionálně silný, aby jsme se dokázali bavit o problémech jako dva dospělí lidi, jako dva emocionálně dospělí lidi. Tak to je pro mě mnohem důležitější, než jestli co má vlastně ten člověk napsaný v pase. Tak, to jen ať je jasno. Takže já jsem nebojoval za ukrajinskou stranu. Já jsem přišel mimo jiné, a mých důvodů tam bylo několik, ale mimo jiné jsem tam přišel pomoct těm lidem, kteří potřebují pomoc. A to si zase jako řekněme vlastně, i přes to, co jsem viděl, s tím spíš vlastně, co jsem viděl, ti lidi potřebují pomoc. Na druhou stranu, ale úplně stejně. Já předpokládám, že to bude úplně stejný na druhé straně. Potřebují pomoc ty lidi na ruské straně. Protože jsou to lidi. To je jedno, jestli jsou to Ukrajinci nebo Rusové. A nějakým způsobem do toho prostě do té situace byli natlačeni. Nicméně, já o tom určitě budu mluvit v jiném videu, kde budu mluvit o tom, proč by ve společnosti měly být zbraně. Takže to třeba v dalším videu. Nicméně, vrátím se zpátky k tomuhle citátu. Takže nemohl mít přesné informace o vybavení protivníka nebo původu vojáků Ruské federace. Lidi mluví, když prostě se jako bavíte s vojáky kdo kde a takhle, tak lidi mluví, když prostě nemají co dělat, protože jim žádný velení a ani žádný vedení prostě nedalo zadanou práci, co mají cvičit nebo co mají dělat, no tak samozřejmě sedíte u stolu, prostě tlačíte jídlo a mluvíte, povídáte si. Takže to je zdroj mých informací od těch lidí, kteří tam skutečně byli. Tak. A pokračuje teda Cemper. Napsal nám Igor Akapliev z velvyslanectví Ukrajiny v Praze. Stejného názoru jsou i analytici z projektu Stop Fake. Mě by zajímalo, jestli analytici z projektu Stop Fake někdy zvedli prdel a jeli se na tu Ukrajinu podívat, aby skutečně se k tomu jako nějak mohli vyjádřit. Protože to je to, co jsem udělal já. Já jsem nevěděl, co se tam děje, takže jsem zvedl prdel, odjel jsem tam, abych se k tomu tak nějak mohl vyjádřit
A tohle je to, co jsem viděl. A pokud jste vy tam byli, nebo vy tam jste a viděli jste něco jiného, to je úplně v pohodě. Já neříkám, já znovu zopakuju to, co jsem řekl v tom prvním videu. A to, co jsem viděl já, je jenom jako úzký výsek toho, co se tam vlastně děje. Nicméně těch jednotek, který jsem prostřídal, byly 3, ty místa byly 3 a byl to jako za mě, myslím, docela pěkný vzorek toho, jak to tam jako chodí. A zcela jistě, jsou tam i jednotky, které se snaží, kteří prostě jsou bojovníci, tlačí to, mají organizaci a mají výcvik, mají prostě materiál. Zcela jistě tam jsou. Já jsem je bohužel neviděl. A moc jsem se snažil, abych se tam k ním dostal. Tady k těmhle snaživým, protože i mě jako instruktora to baví úplně jinak, když ty lidi to baví a chtějí se učit. Tak. Dál teda Cemper píše, video vyznívá jako marketingová kampaň a reklama na jeho komerční aktivity. A reálná situace totiž nenasvědčuje tomu, že by Rusko mělo sílu ovládnout celou Ukrajinu. Dobře, tomu já nerozumím. Jestli mají nebo nemají sílu, nebo co se tam vlastně děje, protože i přesto, že jsem tam byl, fyzicky jsem tam byl, tak je ten nadhled na to, jestli někdo má nebo nemá skutečně sílu ovládnout celou Ukrajinu, je mi skrytej. Já jsem příliš malý člověk na to, abych vlastně viděl, co se za tím vším skrývá, jaký strategický plány a jaký technologie vzadu a podobně a politika a takhle podobně a obchod zejména. Abych se mohl vyjádřit k tomu, jestli jako někdo tam má nebo nemá sílu vůbec převzít celou Ukrajinu. Já jsem řekl, že kdybych byl na ukrajinské straně, tak bych to udělal tak, že to je takový návodný tady tohle. Tak Cemper pokračuje. Daří se jim postupovat prakticky jen na Donbase, a to navíc v některých místech. Například bitvu o Vuhledar vyhrála Ukrajina. Ruská armáda ovšem především selhala v bitvě o Kyjev, v bitvě o Charkov a získat další velká města, kromě Mariupolu, se Rusko ani nepokusilo. Je tedy silně nepravděpodobné, že by v silách ruské armády bylo zaútočit na jakéhokoliv člena NATO. Já jsem v žádném případě neřekl, že by armáda nebo ruská armáda chtěla útočit na členy NATO. Nic takového jsem já neřekl. A to je z pera pana Cempera. Spekuluje se, že Rusko se pokusí zaútočit ještě na nějakou menší zemi, například Moldavsko, aby Vladimír Putin mohl ohlásit nějaký přínos pro Rusko. Tomu já nerozumím. A co vlastně chystá Rusko, jestli bude útočit na Moldavsko, aby Vladimír Putin neztratil tvář a takhle podobně. To je zase domněnka nebo něco tady z pana Cempera. Takže to jsou manipulátoři CZ. Dobrá. Dál jsem zahlédl argumenty na to, že je takový zvláštní, že jsem vlastně nedokázal říct, v jakých městech jsem se pohyboval. Já jsem na začátku řekl, v jakých městech jsem se pohyboval, pak jsem řekl, že 2 hodiny severně od Kyjeva a potom u hranic severně nad Charkovem. A důvod pro to je úplně jednoduchý vlastně. Já jsem severně od Kyjeva byl jenom týden a potom tam jako nad Charkovem jsem byl 4 nebo 5 dní. Takže než se jako pořádně rozkoukáte, než uslyšíte, a to je právě ta důležitá část, než uslyšíte lidi říct, jak se to místo vlastně jmenuje, tak nevíte, jak se jmenuje, protože je všechno v azbuce a já nevím, jak se to čte. Takže já se po celé Ukrajině jsem se pohyboval skrz GPS souřadnice, protože GPS souřadnice jako číslo můžete přečíst v jakýmkoliv jazyce. Takže takhle jednoduchý to je. Takže GPS souřadnice od toho, kde jsem byl, to já samozřejmě mám. A tam, kde jsem byl delší dobu, tak tam si to pamatuju. Respektive vlastně. Já jsem byl jako na stejném místě potom, nebo dříve vlastně, 2 výlety po 14 dnech jsem byl na úplně tom samém místě v Doněcku. Ta vesnice má nějakých 7 baráků a doteď si nepamatuju, jak se jmenuje. Já nevím, jak se jmenuje, já mám prostě GPS souřadnice, to nepotřebuji vědět totiž. A jakmile vás někdo zastaví na nějakým roadblocku, jako na cestě, tak začnete mávat papírem, který je napsaný v azbuce, kde je napsaný, co jsem, kdo jsem a kam jedu. A pokud chce jako nějaký další informace, tak mu ukážete telefon, kde máte rozjetou GPSku, kde je vidět, kam jedu. Pak se vás zeptá, jestli máte v autě zbraně, a když řeknete, že ne, tak protože neumí anglicky pořádně, tak vás pustí dál a dál se jako s nikým nebavíme. Takže takhle jednoduchý to je GPS souřadnice. Velmi jednoduchá odpověď na tady tenhle argument.
Dál teda, z jednoho rozhovoru, který jsem z nějakého podcastu, tak tam to bylo se Slováky a tam jsem cítil teda, že se mě snaží úplně dotlačit do situace, kdy řeknu, že má každý Ukrajinec na čele vytetovaný hákový kříž a schovanou prostě v podobiznu s Adolfem Hitlerem a vlajku jakože s hákovým křížem a s nějakýma orlicima a takhle podobně. Takže tam jsem trošku cítil ty tendence a cítím to jako často, ty tendence ze spousty stran. A je to takový, je to velmi nepříjemný, protože je to prostě návodný, je to jednoduše návodný, takže a lidi začali být nasraný, když řeknu, že když jsem tam jako nikoho s hákovým křížem na čele vytetovaného jako neviděl. A nikdo tam nehajloval a všem bylo úplně uprdele, alespoň tam, kde jsem byl já, všem bylo úplně uprdele, jestli někdo mluví ukrajinsky nebo rusky. To bylo všem úplně jedno. A neviděl jsem vlád nikde, no, viděl jsem vlajky Azovu, to zase jako jo. A nicméně ohledně Azovu jsem dostal asi jako 3-4 různý příběhy, co to vlastně je od samotných Ukrajinců. A bylo vidět, že vždycky, když jsem se na to zeptal, tak jako se trošku se jako utáhli stranou, že by teďka měli dávat větší pozor na to, co řeknou, to jako rozhodně, takže něco se tam prostě ohledně tady toho pluku děje. Ale vlajky Azovu tam rozhodně vlajou, ale to, že mu jako někdo přisuzuje nějakou fašistickou, nacistickou jako ideologii a k tomu já se vyjádřit nemůžu. To já nevím, možná jo? Takže jestli po mně chce někdo odpovědět, jakože jestli jsem viděl nacistický vlajky a automaticky vlajka Azovu je nacistická vlajka, tak asi jo. Ale to jste jako, a já věřím, že to jste tomu jako přiřadili vy. A potom mi lidi posílají různě fotky, kde lidi mají právě tu třeba Azov vlajku a potom tam hákáče a různě hajlují a takhle podobně. No, a já jako nacisty a dementy, úplně jako debily vypatlaný, najdu i v České republice. A najdu je mezi ozbrojenýma složkama, najdu tady prostě nacisty mezi policajty, najdu je mezi vojáky. Když budu chtít, tak prostě tady tyhle fotky jako buď je můžu je nafingovat klidně úplně. Takže co? Takže když najdu fotku, kde lidi, kteří pracují u policie nebo kteří pracují u armády, tak někde hajlují jako s vlajkou a s Hakenkreuzem, tak co? Tak rozpustíme celou armádu, nebo jak to bude? Tohle jsou prostě, alespoň za mě, a já se snažím žít svůj život tak, že cokoliv jako negativního se snažím omluvit hloupostí, neznalostí a až úplně naposled nějakým zlým zájmem. A zrovna tady tuhle situaci nebo tyhle situace obecně se vždycky snažím omluvit činem pár lidí a negeneralizovat vlastně tady tyhle negativní věci na všechny. Proto taky v tom videu říkám 9 z 10, co jsem viděl, 9 z 10. Vždycky je tam prostě někdo, kdo to odsere, někdo, kdo se snaží, někdo, kdo chce a ostatní mu háže jako klacky pod nohy. Co jsem třeba říkal ohledně toho, jak se lidi snaží, jak trénují a takhle podobně. No, ale abych se vrátil k tomu zpátky. V každém místě, v každém městě, v každé jednotce, v každé ozbrojené složce najdu prostě nějakýho nácka. A můžu celý tady tenhle narrativ, celý tady tenhle příběh poskládat tak, aby se to hodilo mým zájmům, což je velmi nebezpečné. Takže já se k tomu můžu vyjádřit jenom to, co jsem viděl já osobně. A ke mně osobně se prakticky všichni lidi chovali jako slušně, velmi slušně, s respektem, většina z nich alespoň. Neviděl jsem nikoho hajlovat, neviděl jsem nikoho provolávat žádný nacistický hesla a takhle podobně. Takže pro mě osobně já jsem žádnou jako takovouhle ideologii nepozoroval. Je mi líto, pokud jste prostě chtěli slyšet, že Ukrajinci jsou nacisti. Já jsem si toho nevšiml. Nevím. A znovu říkám, nebo já taky nevím, jak to jako bylo před válkou někde ještě na jihu na Donbase, tam jako jižně východně a dál. A jestli někoho opravdu jako štve, jestli se tam mluví rusky nebo ukrajinsky, ale z toho, co jsem viděl, tak viděl a slyšel a co jsem se bavil, tak půlka těch kluků mluví rusky, půlka mluví ukrajinsky a já to všem úplně uprdele. Slyšel jsem jeden příběh od lidí, co tam vozí humanitárku, že tam měli nějakou učitelku, která byla úplně jako úplně jako ruplo v kuli, když se bavili právě o ruštině a ukrajinštině, že všichni, kdo mluví rusky, tak by měli jako zhebnout tady do plynu a takhle podobně. To jsem slyšel tady tyhle příběhy, já jsem je ale nezažil. A i kdyby, tak to byl jeden člověk. Z toho všeho, co jsem slyšel, tak jsem tady tenhle příběh slyšel od jednoho jediného člověka, který tohle slyšel u jednoho jediného člověka. Takže zcela jistě to existuje.
Úplně stejně jako u nás existují debilové. Tak, dál teda ještě v tom samém podcastu to znělo. Co si myslím o Ukrajině v roce 2014? A ta odpověď je jednoduchá. Lidi jsou nasraný právě, jakože se snad vyhýbám té odpovědi. Ale já jsem na Ukrajině v roce 2014 nebyl. Proč je tak náročný pochopit, že se k Ukrajině v roce 2014 vyjádřit nemůžu? Já jsem tam nebyl. Já nevím, co se dělo. A pokud jste tam nebyli, tak taky nevíte, co se dělo. Já to vidím jenom z toho svého příkladu vlastně. Já jsem byl před 3 měsícema, 4 a byl jsem tam nějaký čas, byl jsem tam jako na několika místech a několikrát. A mám z toho fotky, mám z toho videa, postoval jsem to všechno na Instagramy, na sociální sítě a takhle podobně. A stejně se najdou lidi, kteří říkají, že jsem nikde vlastně nebyl, že jsem to celý jako nahrál. A to je jako teď, to se stalo teď. Všechno je to na sociálních médiích, všechno je to prostě na internetu, všude jsou z toho videa. A lidi říkají, že jsem tam ani nebyl. Jak mi chcete tvrdit, že víte, co se dělo na Ukrajině v roce 2014? Když já jenom z té svojí zkušenosti vím, jak všichni najednou jsou tady, jenom z toho, co jsem já řekl. Jak jsou všichni proti sobě a jak nikdo vlastně ničemu nevěří, jak lidi vytrhávají věci z kontextu a nebo úplně lžou, domýšlí si věci, co jsem vlastně dělal a nedělal, kdo jsem, co jsem a takhle podobně, jak jsem vlastně co myslel a tak. Místo toho, aby se zeptali mě, jak jsem co myslel, pokud jim něco není jasný, tak se hnedka jako domýšlí různý příběhy vlastně, co jsem tam jel dělat a jaký motivy jsem k tomu měl, takhle podobně. A to je moje situace a stalo se to před chvílí. A někdo z vás mi snad chce tvrdit, že víte, co se dělo na Ukrajině v roce 2014? Get the fuck out of here. To je prostě nesmysl. Úplný nesmysl. Takže pokud nemáte přímo osobně lidi, kteří tam byli, který znáte tyhle lidi osobně a můžete se jich doptat ještě na nějaké věci a nějak to zdokumentovat, tak prostě nevíte, co se dělo na Ukrajině v roce 2014. Já jsem slyšel několik příběhů a zcela validní se mi zdají ty ukrajinský, a úplně stejně validní se mi zdají ty ruský. Takže ne, já nevím, co se dělo na Ukrajině v roce 2014. A už vůbec ne, to je úplně jako intelektuální nesmysl a naprostej faul. A se potom odvolávat ještě do té bezedné studny jakýsi historie a odvolávat se třeba na nějaký masakry v roce 1952. To je úplný nesmysl. To je úplně to samý, jako kdybyste mě popotahovali teďka za nějaký činy, který udělal můj dědeček. Že jsem tam, obvinění věřím bylo, že jsem tam jel pomáhat vlastně tady těmhle lidem, kteří dělali masakry v roce 1952. Nikoho, kdo dělal jakýkoliv masakr v roce 1952, jsem tam nepotkal, to vám garantuju. Protože by jim muselo být nějaký 95. Jestli počítám správně? 50, 70, kdyby to dělali ve 20, tak jim nějakých přes 90. Nesmysl. Je to úplně jako intelektuální faul, něco takového. Takže co dělali v roce 1952, to dělali úplně jiný lidi, jsou to úplně jiný lidi a je to úplně jiný myšlení. Stejně jako nemůžete přišít mi, co dělal můj dědeček v roce 1952 a že já jsem za to teďka vinen a teďka si za to ponesu nějakou odpovědnost. To je nesmysl. A jenom právě tady tímhle faulem si jenom zase vytahujete z té bezedné studny další argumenty, další zástupní argumenty, proč jenom nenávidět jednu nebo druhou stranu. Takže vždycky to jde k těm konkrétním lidem. A já se nemůžu, a zrovna teďka, když se takhle jako o tom bavíme, o Ukrajině, a zrovna jako máme za sebou 2 roky covidu, najednou tady covid žádnej není už poslední rok. Co začala Ukrajina, tak prostě covid je úplně jako vyřešený, vylečený. A já osobně teda cítím mnohem větší nenávist, těžko říct, jestli jako bych to nazval nenávistí, ty svoje pocity, ale mnohem větší, řeknu tomu nenávist, jenom jako pracovně teďka, k lidem, kteří se snažili všem natlačit roušky, kteří se snažili zavřít všechny biznisy, všechny restaurace a zničili lidi, zničili rodiny a zničili podnikání, který prostě lidi budovali celý svoje životy. Tady k těmhle lidem, kteří se snažili zabránit vlastně všem těhle snahám a zničili životy lidí skrz covid, tak tyhle lidi nenávidím mnohem víc, než jakýhokoliv Rusa.
Tyhle lidi tady v České republice, co práskali na svoje sousedy, že někde prostě nosí roušky, nebo že tam mají někde nějakou akci, nebo že jich tam je prostě víc, než má být, nebo že na ulici nenosí roušku a takhle podobně. Tyhle lidi nesnáším mnohem víc, než nějakýho Rusa, který plnil tam dělo a tady tyhle granáty mi potom padaly na hlavu. Dobře, takže Ukrajina. Někde se právě jako ztratilo, co vlastně teďka udělat a jak z toho ven. Takže Šafařík možná viděl jako nějakou část Ukrajiny, třeba že malou. Nicméně to, co jsem viděl, je to, co jsem řekl. To, co jsem řekl, je to, co jsem viděl. Já nemám jako potřebu si někde jako nic vymýšlet nebo takhle. A to je taky jako jedno z obvinění, že mě Rusové zaplatili, abych udělal tady tohle video. To je úplně nesmysl. To bych si bydlel trošku jinak. Takže ne, já jako v tom nic nemám. A v tom, abych něco řekl nebo neřekl, nebo abych si dokonce vymýšlel. A důležitý teďka je, jestli vezmete tu informaci a nějak s ní naložíte. Protože já jsem tam přijel, něco jsem viděl a něco jsem prostě poreferoval. Tak. A teď, co s tou informací udělám? Nebo co s tou informací jako někdo udělá? Tak jak já to vidím, tak se tam prostě teďka sypou ohromné peníze do materiálu a do lidských zdrojů, které jsou využitý velmi neefektivně. Tak. Můžete se zeptat svých kolegů třeba v armádě, nebo u jakýchkoliv ozbrojených složek, nebo u jakýkoliv složky státní správy. Jak efektivně zachází s materiálem a s financema, které jim byly prostě daný. Ta efektivita je jako tristní. Nicméně, něco takového, co jsem viděl právě na Ukrajině, je něco, co jsem skutečně neočekával. Neočekával jsem to zejména právě proto, že mi všichni říkají, že je tam opravdová válka, že je to vlastně jako velký a že to má tu gravitaci, celá ta síla, celá ta situace, má tu váhu vlastně, která se nám tady předkládá. No tak podle toho, jestli to má skutečně tu váhu, která se nám tady předkládá, tak by to tam mělo vypadat úplně jinak. Protože ta efektivita tam prostě není. To je jako ten společný jmenovatel, který mě na tom frustruje. Efektivita, která tam chybí. A to je něco, co jsem skutečně nečekal. Já jsem čekal, že když je válka a jde o život, tak se lidi budou trošku víc snažit. A snažit se zapojit jako maximum do toho, co můžou vymáčknout z toho materiálu a z těch prostředků, který dostali. A to se tam neděje. Takže co teď vlastně můžeme udělat? Já můžu mluvit jenom do jako krátkého výseku toho, co se dělá, nebo co se může dít třeba s tím darovaným materiálem. Nicméně jako zcela jistě vidím, že, já věřím, že jsem to zmínil v tom videu, hierarchie celé vojenské struktury se prostě musí změnit a to musí jako absolutně se to musí změnit, protože v tuhle chvíli je to nastavené tak, že to nebude fungovat, to nemůže fungovat. A je to zcela evidentní komukoli, kdo se snažil jako řídit jakýkoliv tým, jakkoliv velký tým, to prostě není možný, aby to fungovalo. Ta vojenská struktura tak je tam teďka nastavená. A místa, kde to funguje, tak to bude kombinace té zastaralé sovětské vojenské struktury a punkového řešení. Kdy si lidi tak nějak jako dělají, co chtějí, dokud jim to prostě prochází a bude to kombinace tady těchto dvou. Ta klasická vojenská, pokud v té čisté formě, která panuje například u Kyjeva, to prostě nefunguje. To je neefektivní. Kdybych chtěl navrhnout neefektivní systém, který nic neudělá, tak to navrhnu přesně tak, jak to funguje třeba právě u Kyjeva v té jednotce, ve které jsem byl 570 lidí. Takže to se musí změnit, ta struktura se musí změnit a pro mě já například mi se líbí to pravidlo 5 a postavte svoji hierarchii jako z násobků 5. Takže jeden člověk může delegovat maximálně 5 lidí a takhle postavíte tu pyramidu. Například. Tak, dál věnovaný materiál. Není nutně jako náročný vytvořit nějaký vstupní a výstupní test, kdy já přijmu lidi, a to nebude dokonalý samozřejmě, ale dává nám to alespoň nějaký měřítko, jak říct, jestli ten materiál věnovaný byl využitý efektivně pro ten trénink. Takže já mám nějaký vstupní test, kdy lidi prostě budou oskorovaní, když přijdou na ten výcvik. A pak mám ten samý test, kdy lidi budou oskorovaní, jakmile vyjdou z toho výcviku. A já najednou mám nějaký data, podle kterých se můžu odrazit.
A ještě když se vrátím k té struktuře, tak tam je důležitá část právě té odpovědnosti. Já nevím, ke komu bych vlastně jako měl zajít, aby zařídil tady tohle. Jakmile tam vidím něco, co je neefektivní a co se má dít a neděje, tak já nevím, komu to vlastně mám říct, aby to zařídil. Já nevím, čí je to zodpovědnost. To je ten největší problém vlastně, jakmile není ta struktura jasně daná. Tak, máme tam vstupní, výstupní testy. Minimálně takhle, nastavit to minimálně takhle, protože alespoň v těch jednotkách, ve kterých jsem byl, nic takového aplikovaný nebylo. Dobrá, tak za ten čas ještě jedna věc, komunikace se mnou, lidi byli takový jako nasraný, že se mi nedá dovolat. To trvá už dlouho, já už jako neberu telefony už třeba rok a půl, už od doby, co jsem měl prodejnu a jednoduše toho už prostě v určitou chvíli bylo hodně na můj osobní telefon, takže se to všechno přehazovalo na jiný telefony, nicméně bylo dlouhý období, kdy jsem měl třeba 30 až 50 hovorů denně, každý den. Já už to prostě nemůžu brát ty telefony, to není možný. Protože ještě spousta lidí mi volá jenom kvůli tomu, nebo volá mi vlastně o věcech, které se jednoduše dají vyřídit SMS-kou. A já nemůžu brát telefony. Teďka tady nahrávám video, zvoní mi telefon, pak budu stříhat video, bude mi zvonit telefon, pak budu vařit, bude mi zvonit telefon. Jo? Já bych nic neudělal. Takže nebuďte naštvaní, že vám neberu telefony, to není jako nic osobního. A když mi budete volat, já vám stejně položím ten telefon s tím, napište mi SMS. To je jako moje nejoblíbenější SMS, kterou automaticky odmítám telefon. Napište mi SMS. Takže to je jenom taková osobní, kdybyste se mnou chtěli mluvit. Kdybyste se mnou chtěli mluvit přímo vlastně, tak skrz tady toho, že to je hodně, jako to původní video má 2700 komentářů, třeba teďka. Já na ně prostě nemůžu odpovídat. Já bych nedělal nic jiného. Ten den má jenom 24 hodin, měsíc má 30 dní, to prostě nejde. Takže jsem to nastavil, takže jsem znovu oživil Patreon, takže kdokoliv by se mnou chtěl komunikovat o tady těchto věcech a chtěl se mi na něco ptát, nebo se mnou dělat nějaké články a takhle podobně, tak můžete na Patreonu. Je tam varianta, kdy se všichni společně potkáme na 2 hodiny měsíčně do nějakého společného videochatu a tam se můžete ptát na co chcete. Případně je tam varianta, kdy máte hodinu 1 na 1 a můžeme se bavit o čem chcete. O zbraních, o ženských, o Ukrajině, o politice, o čemkoliv, o EZO a duších a karmách a takhle podobně. Nechám úplně na vás. Takže jsem to nastavil jsem to následovně. Doufám, že se na mě teda nikdo nebude zlobit, ale jak říkám, ten den má jenom 24 hodin a měsíc má 30 dní. Já se to nemůžu dovolit odpovídat všem a brát telefony všem, to prostě nejde. Takže tak. Dobrá, velmi děkuji za pozornost. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak jsem vás odkázal na místa, kde je můžete položit a kde na ně budu odpovídat, protože na to bude prostor jednoduše. A stejně tak vlastně bych rád nabádal lidi k tomu, že když něco není jasný, tak úplně zbytečně skáčete vlastně, nebo spousta lidí skáče do situace, kdy začne nenávidět toho člověka. Takže to je problém ve vás, ne nutně v tom člověku. Takže cokoliv jsem já řekl a vám se to nelíbí, tak to je jako v pořádku, ta emoce je vaše. Pokud se mnou nesouhlasíte, tak mi můžete jako normální lidi napsat, jestli jsem to myslel takhle nebo takhle a nenechat ten prostor domněnkám a vlastně vaší variantě nebo lidské variantě, že automaticky začnete nenávidět někoho, protože on to myslel určitě takhle a začnete se domnívat tady do těch negativních. A to by bylo neštěstí a takhle vlastně jako si troufám říct, že vznikla celá válka. No, takže alespoň za mě, z toho, co já jsem tak nějak jako vypozoroval, tak Ukrajina samozřejmě potřebuje, ale teďka s nadsázkou Ukrajina jako nepotřebuje víc raket a víc zbraní a víc nábojů a takhle podobně. Ukrajina potřebuje trošku schopný manažery, kteří začnou pořádně efektivně zpracovávat to, co už tam teďka je, protože to tam teče horem spodem a je to prostě díravý hrnec a teče to všude možně, jenom ne tam, kde je třeba. A potom tam, kde je třeba, ty snaživí, ty skutečně ti dobrý lidi, ti bojovníci, tak nemají podporu a nemají materiál, se kterým by mohli pracovat. A to mi přijde velmi, velmi smutný. A jak já znovu říkám, já se nepřidávám ani na jednu, ani na druhou stranu, mě je to skutečně úplně jedno. Mě zajímá jenom efektivita jako využitého materiálu. A já jsem byl na ukrajinské straně jenom protože jsem se neměl jak dostat na ruskou stranu. Mě je ale úplně jedno, jakože kde bych cvičil ty lidi. Já tam nemám žádnou ideologii, nula. To není moje země, to není moje válka
A jakmile by tady na dvorku byli Ukrajinci a stříleli mi kalachem do oken, no tak je pojebu úplně stejně, jako kdyby to byli Rusové a stříleli mi kalachem do oken. Je to úplně fuk. Takže to jenom, ať máme jasno. Já v tom nejsem nijak investovaný emocionálně, politicky, nula. Mně je úplně jedno, jestli je to Ukrajinec nebo Rus. Mě zajímá efektivita. Děkuju za pozornost a mějte se krásně. A snad tady tohle video trošku osvětlilo některé věci, které se řekly. A spousta lidí si domýšlelo jako různý věci a je takový nešťastný, takže jo. Okay. Čau.